Ne, jestli to udělal prdel. Ale mě vadí, že po tomhle závodu je nepřehodí ani jedno psa a před náma byla cena. Jako oni byli všichni pěkní na tom, na těch 20 místech byli všichni hezky ty ceny, jo. A tam oběhnout ještě jedno kolečko, tak jí odmysli, co tu bylo. Ta byla úplně...